Leo, last time we played in Plzeň, you scored 2 goals and we won the game 2-0. How do you remember this game? Yeah, I remember it because I scored 2 goals. And this goal was very important for us. We win the game. And how important is this game on Saturday? Because Sparta and Plzeň are currently the two best football teams in the country. So it's definitely going to be a huge game, right? Yes, it will be very hard. It's a good gel. It will be many fans and good player in the field. So I think it will be good. How do you feel now? Because you recently came back from Cape Verde, where you played the African Cup of Nations qualifier. So how do you feel? Yeah, I feel good because I didn't play there, so I feel good. I come back on Monday. I have enough time to relax, so I'm good. Yeah, is this the most important game of the autumn part of the season? Because Vaše Karlovce told us so, that this is the most important game of this part of the season. Do you feel the same? No, I don't feel the same because we are only in the seven. So we have a more hard game. So it will be good duel. You know, it's good team. They play European League like us, so it will be good. We take it seriously and like every game. Yeah. Currently, you're the best striker of the team. So do you feel some kind of pressure on yourself because everybody expects goal from you? Yes, I feel a little bit pressure. First, it's my job and I have to do my job and make my fans happy. So, yes, and I hope also Matějovský can be ready to come. Tak Vašku, předtím, než se začneme věnovat našemu sobotnímu soupeři, ty se stejně nedávno vrátil z reprezentačního srazu, tak jaký v tvých očích byl? Tak v mých očích nebyl úplně příliš povedený z mého osobního hlediska. Vlastně ten zápas s Finskem nebyl zrovna ideální, ale je to další zkušenost, takže se vracím s tím, že jsem nabral zase zkušenosti a už to může být jenom lepší. Jak jsi užíval ten první poločas v zápase s Finskem, nehledě na to, že se úplně tak nevydařil, tak jak jsi třeba viděl svůj vlastní výkon a jak tě to bavilo? Tak já do zápasu jsem vstoupil dobře, měl jsem tam dvě akce, po kterých byly gólové šance, no ale postupem času to bylo horší a vlastně ten poločas byl jakoby naše vysvobození, si myslím, protože ty Finové první poli hráli výborně. Hmm. Teď už jsi zpátky ve Spartě, připravujete se na sobotní zápas, tak jaká je před zápasem v Plzni v týmu atmosféra? Cítíš tady bojovnost nebo jak to vlastně teď v kabině vypadá? Atmosféra je výborná, jako ze všech kluků cítím odhodlání, vlastně víme o co jde, že Plzeň je vlastně náš asi největší soupeř, takže víme, že to bude těžký zápas, ale musím říct, že tenhle tým jako je z něj cítit odhodlání velký. Cítíš to odhodlání i z plzeňských fotbalistů, protože ty jsi spoustu z nich potkal v kabině reprezentace? Mě řekl pravdu, tak my jsme se o tom zápase nějak nebavili, vlastně skoro vůbec, takže nevím, co z nich cítím. Hmm. Jak teda vidíš, že by se měl odvíjet ten sobotní zápas? Co od tohle utkání čekáš? Tak oni budou hrát si tu svoji hru, budou se snažit kombinovat, budou se snažit držet míč a my se budeme snažit hrát aktivně, aby jsme chodili hodně do breaku a nepouštěli k rozhrávce jen od Gulmana. No. Není debat o tom, že to bude v sobotu veliký zápas. Je to pro tebe osobně ligovej podzimní zápas roku? Pro mě osobně asi jo. Vlastně ten zápas s Viktorkou už vlastně dosáhl na úroveň derby, prostě i vyhecovaností, i návštěvností všim. Zájem médií je velký, takže já bych to srovnal se zápasem na Evropské ligy. Plzeň už vyhlásila, že je vyprodáno. My jsme doprodali náš sektor včera, takže nás požene dopředu 600 spartianských fanoušků, tak jak se na tuhle podporu těšíš? No to se těším hodně, protože spartianský fanoušci venku jsou vždycky výborní a já si myslím, že i když je jenom 600 proti jakých 10 tisícům, takže to bude vyrovnaný hledišti. Poslední venkovní ligový zápas v Jablonci si ty svou brankou rozhodl. Dokážeš si představit, jaký by to byl pocit rozhodnout ten sobotní zápas v Plzni? Tak asi by to byl krásný pocit. Já jsem takhle přemýšlel, jestli to rozhodnu já nebo tohle, ale budu rád, když vyhrajem jakkoliv. Vaše Karlec nám prozradil, že utkání proti Viktorii je pro něj zápas podzimu. Bereš to i ty tak?
Já myslím, že jo, tak ta sledovanost je obrovská. Ten zápas bude vyhecovaný, plný stadion, takže já myslím, že to bude jeden ze zápasů roku. Jak se na tohle soupeře připravuješ a v čem jsou třeba jeho silné stránky? Hraje dobře kombinačně, si myslím, dokáže si to prostrčit rychlý, mají vyvážený místo a myslím, že mají víc těch stránek, v čem jsou dobří, ale musíme to eliminovat a hrát svoji hru. Šest našich hráčů se odebralo za svými reprezentačními povinnostmi, ale ty si trávil celé ty dva týdny tady v Praze s týmem. Tak jaký byl program spartianského Ačka? Já myslím, že jsme to měli dobře vyvážený. Trénovali jsme, pak jsme dostali volno. Teďka tenhle poslední týden jsme zase trénovali, zase jsme to měli proložený takovým doplňkovými sporty, takže to bylo dobře nastavené.